Toto jsou královny letošního ročníku ženské volejbalové extraligy. Po 6 letech v nejvyšší domácí soutěži zdvihly šelmy nad hlavou vysněnou trofej. Je to můj sice třetí titul, ale teďka se to beru úplně jinak, než když mě bylo 20 let prostě a vyhráli jsme titul, tak teďka je to něco pro mě neskutečného, že jsem si i po dvou dětech dokázala, že prostě na ten sport mám a je to super. Konečně jsme si to finále zahráli. Konečně jsme ukázali, že jsme prostě nejlepší. A prostě chci jenom říct, že to vypadá o hodně lehčeji, než to je. Je to strašná dřina, ale prostě tohle je ta odměna a za to to vždycky bude stát. V loni stříbrné Brňanky ovládly v aktuálním ročníku základní část a dominovali i v play-off, kde neprohráli jediný zápas. Já si myslím, že ten titul nám právom patří a ťahali jsme dlouhou šnuru bez prehier. V domácom prostředí jsme tuším prehrali len v prvom zápase s Prostějovom 3-2, odtedy jsme neprehrali, proto jsme si verili v tomto zápase, že doma to utiahneme. Určitě letos jsme byli víc jakože favoriti než loni. Myslím si, že všichni na nás vsázeli a my jsme to úplně ustáli, jako nevytvářeli jsme si na sebe ten tlak. Jo, vyhráli jsme základní část, takže na nás byli prostě, nechci říct tlaky zvenku, ale všichni se na nás koukali jako na favorita a my jsme prostě tu roli potvrdili. Finále proti Liberci odstartovali šelmy na domácí palubovce výhrou 3-1. Za mohutné podpory svých fanoušků urvali pod Ještědem v pětisetové bitvě vítězství číslo 2. Poslední krůček na trůn pak svěřenkyně Jaroslava Vlka uskutečnili před nedobytnou vyprodanou halou v Kounicově ulici, kde porazili Liberec 3-1 a slavili první titul v historii. Musím s čistým svědomím povedat, že Brno bylo lepším týmem. Mají na všech postoch kvalitné hráčky, takže bylo to těžké. My jsme mali šancu, jako hovorím doma, ale věděla jsem, že tu v Brně už to bude velmi těžké. Jsem rád, že jsme to zvládli před takovou fantastickou kulisou a čo viac si můžeme přijat. Bylo to těžké, bylo to upracované, děvčata mali toho dost, ale morál bol silnejší a dnes sme to zvládli a preto to sa to oplatí robiť pre divákov, pre ten krásny pocit víťazstva. Neudělali sme to, že sme byli lepší volejbalově, ale týmově, takže prostě tohle, to je prostě odměna.